Дисенса учил Хасичем, ездит в соску, ездит с кровпичем, Хасит огне, бил мой идеал. Šumí tam vinice, potok a háj. Znám jednu hezkou hospodu zámeckou, teď je ve zvyku říkat mi ráj. Vasové, podívej se, já tě sem volám, jenom proto, že tady jsem měl flašku koňaku, já tady s mámou poctivě hlídám a ta flaška je pryč. No podívej se. No a kde je? No počkej, to já tě proto sem volám, aby ti to jako, aby to nebylo na nás, že jsme to jako my, víš, toto, nějak ťukli. Ale Josef, no, kde je ta tlačenka? Prosím tě, jaká tlačenka? No přece tady byla tlačenka. Jo, tady byla taková čokoládová koule, víš? To jo, to tady byla. Ale tlačenka Václave, no Václave, nepřijde. Tak to tady jde ten, to jsem u toho. No, a kde je ta čokoládová koule? Jo, nemluv, čokoládová koule, čokoládová, mámo, prosím tě, pojď sem, tady byla taková čokoládová koule. Jaká koule? No čokoládová. Tady tu nikdy žádná čokoládová koule nebyla. Ale prosím tě, ty tady pře... Ty ty si vymýšlíš, čověče. Počkej, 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 počkej. Přece jenom ta tlačenka. Václav, věří, máš pravdu? To byla tlačenka. Jo, no, je to v pořádku. Výborně, dobrý je to. Jo, tak sakru, kde je ta tlačenka? Kokořína, o kokořína, lahvičku vína si vypiju rád. U kokořína je Kateřina, a Kateřina prý zdá milovat. Šenkýřka hbitá, chytře se proplítá, každýho odmítá, zkrátka to zná. Sotva tam skočím, padnu jí do očí, svět se zatočí a už je má. Tohle vám posílají ty tři pánové a už jim nic nemáte posílat. Já ti dám posraný hasiči, ty chuligáne, jeden. Franto, nech ho, pojď, Franto.